Ahoj, jmenuji se Vladimír Wagner a jsem z Ústavu jaderné fyziky Akademie věd. A dneska vám budu povídat o radioaktivitě a radiaci. To povídání navazuje na povídání, které měl před 14 dny Petr Brož, geofyzik, který vám povídal o Marsu a o tom, abychom se mohli na ten Mars dostat. A protože ti kosmonauté, kteří se budou na Mars vypravovat, tak se budou setkávat s řadou rizik a jedním z těch rizik je právě radioaktivita a radiace, tak si o ní dneska budeme povídat. Než s tím začneme, musíme si něco říct o struktuře hmoty. Asi řada z vás ví, že náš svět se skládá z atomů. Ty atomy se skládají z atomového jádra, které je velice malinké, a okolo toho jsou elektrony. My si dneska budeme povídat o tom atomovém jádře. I to atomové jádro není bezrozměrný objekt, ale skládá se z protonů a neutronů. A podle toho, jaký je poměr mezi protony a neutrony, tak ta jádra jsou stabilní, které známe tady ze svého okolí a z kterých jsme složeni i my, ale jsou také radioaktivní, čili takové, které jsou nestabilní a rozpadají se a přitom vyzařují nějaké záření, čili nějaké částice. A právě o těch radioaktivních izotopech prvku, a teď jsem řekl pojem, který možná neznáte, izotop, to je prvek, který má stejný počet protonů, ale různý počty neutronů. Takže třeba vodík má tři izotopy, takové známější, z nichž jeden má jenom jeden proton, druhý má jeden proton, jeden neutron a třetí má jeden proton a dva neutrony. Ten první se jmenuje vodík, takový ten klasický, druhému se říká deutérium a třetímu se říká tritium. Já o tom povídám, protože se k ním trošičku i dostanem. Přičemž ten lehký vodík, který má jenom jeden proton, a to deutérium, tak ty jsou stabilní a to tritium je nestabilní. O tom si taky budeme povídat. Takže teď, kde se můžeme s těmi nestabilními radioaktivními prvky setkat? Můžeme je třeba říct, že jsou součástí toho našeho normálního života a jsou v tom našem prostředí neustále. V tom našem prostředí jsou ze dvou zdrojů. První zdroj je takový, který vznikly, jsou to radionuklidy, jsou to ty izotopy radioaktivní, které vznikly v dávné minulosti, ale protože se rozpadají velice pomalu, s malou pravděpodobností, tak vydržely až do té doby, která teď je, do té naší současné doby. Druhý jsou velice krátkou dobou života, žijí jen krátce, ale vznikají neustále. A vznikají tím, že z vesmíru k nám přilétá kosmické záření s velmi vysokými energiemi. To kosmické záření jsou jádra, která letí vesmírem s velmi vysokou energií a dopadají do atmosféry, kde tříští ty jádra, které jsou v atmosféře, a přitom vznikají ty radioaktivní prvky a vznikají také neutrony, uvolňují se neutrony a v jaderných reakcích vznikají další radioaktivní prvky. No a teď si vzpomeňte, jaké prvky jsou v atmosféře. V atmosféře jsou většinou, co je tam? Je tam uhlík, oxid uhličitý, takže tam musí být i kyslík, je tam vodík, čili samé takové lehké prvky. Takže vznikají i lehké radioaktivní prvky. A které jsou to? Je to tritium, ale je tam třeba i radioaktivní uhlík, který dobře možná znáte a možná víte, k čemu se dá použít. Ten radioaktivní uhlík se dá použít k datování. A to datování jakým způsobem se dělá? Dělá se takovým způsobem, nebo může se provádět takovým způsobem, protože to kosmické záření neustále dopadá do atmosféry, produkuje ten radioaktivní uhlík a zároveň tím se udržuje stejná hladina toho radioaktivního uhlíku v atmosféře. My, když dýcháme, jíme, tak neustále si obnovujeme svoji hladinku radioaktivního uhlíku a proto živoucí organismy mají stejný poměr radioaktivního uhlíku neustále, když žijí. V okamžiku, kdy ten živý organismus odumře, přestane přijímat ten uhlík z atmosféry a ten jeho radioaktivní uhlík se rozpadá a poměr mezi tím stabilním a radioaktivním uhlíkem se mění. Tím pádem můžeme zjistit, kdy ten organismus odumřel a jaký čas od té doby uplynul. A třeba to radioaktivní datování, které se dělá velice
často pro archeology, tak se dělá třeba i v našem ústavu. Čili to je jeden zdroj. Druhý zdroj, to jsou ty radioaktivní jádra, která tedy vznikla v dávné minulosti. A teď je třeba říct, jaké zdroje těch radioaktivních jader jsou. Jsou to zdroje ve vesmíru. Vznikají ve hvězdách a potom hlavně ty velmi těžké v těch konečných stádiích hvězd. Takže máme tyhle ty dva zdroje. Z těch radioaktivních jader, které vznikly ve hvězdách, tak je jedno takové docela zajímavé a to je radioaktivní draslík. Ten radioaktivní draslík je vlastně, draslík je takový prvek, který naše tělo potřebuje. Čili se dostává i do našeho těla. A je třeba říct, že organismus nerozezná radioaktivní draslík od toho normálního, takže v našem těle je velké množství i radioaktivního draslíku a tím pádem vlastně my jsme i radioaktivní zdroje. Takže si dejte na to pozor, když by někdo po vás chtěl, aby se veškerá radioaktivita odstranila, veškeré radioaktivní zdroje se někam uložily a zacementovaly a zabetonovaly, tak by vlastně mluvil o vás. A je třeba také říct, že ta současná situace, kdy máme od sebe udržovat odstup, tak přispívá k tomu, že se vzájemně daleko méně ozařujeme než v normální situaci, kdy jsme blízko sebe. Připomeňme si, kdy ta radioaktivita byla objevena. Už je to poměrně hodně dávno. V roce 1896 Henri Becquerel zkoumal soli uranu, čili zkoumal uran, a zjišťoval, jaká je fluorescence toho uranu. Fluorescence to je vlastně vyzařování světla, které může probíhat i ve tmě, čili takové pozdržené vyzařování světla. On k tomu využíval fotografickou desku a tu fotografickou desku měl před experimentem nebo před tím využitím zabalenou v papíru. A jednou na to zapomněl, tu v papíru nechal na tom uranu, neotevřel ji a nerozbalil ji a přesto ji potom vyvolal. Zjistil, že je ozářená i tak, i když nebyla na světle. A tím zjistil, že tam je nějaký nový typ radioaktivního záření. A tím se dostáváme k tomu, jakým způsobem můžeme to radioaktivní záření detekovat. Jedním z těch způsobů je dozimetr filmový, čili ten něco jako ta radioaktivní deska. A ten se používá třeba i k takovému stálému sledování toho, jak pracovník jako s radioaktivitou byl při své práci ozářen. Tady je ukázka jednoho takového, který používám v práci. Teď jsem dokonce, jako mi kolegyně volala, že ho potřebovala ho vyměnit, protože se jednou za měsíc vyměňuje, takže ji to budu muset odpoledne dovést, odevzdat. Ale podíváme se tady. Tady je takový ten filmový uzavřený, ne v papíru, ale v plastiku. A to záření, které je produkováno při té radioaktivitě, tak vlastně nám způsobí stmavení toho papíru podle toho, jaká je intenzita toho záření. Druhá možnost, kterou máme, tak je to záření detekovat detektory a k tomu je třeba tady tenhle ten online dozimetr, který nám nejen ukazuje, jaká ta dávka byla za celkový čas, ale ukazuje nám tu průběžnost. A v případě, že by byla vysoká radioaktivita, tak by začal pískat. Teď nepíská, protože by tady byla vysoká radioaktivita, ale prostě, že jsem ho zapnul a jenom mě upozorňuje, že se ho zapíná. Třetí typ dozimetru, který se jako k tomu používá, tak je tady taková žehlička, kterou můžeme použít i při hledání nějakých radioaktivních zdrojů. Když se chceme podívat, jaké detektory tam jsou, tak si to můžeme na chviličku otevřít. Já jsem říkal, že ten Henri Becquerel nám tu radioaktivitu objevil prostřednictvím uranu. Je třeba říct, že té radioaktivity je několik druhů. Jedna je ta, která právě je pozorována u toho uranu, a to je alfa rozpad, při kterém se vyzáří jádra helia, nebo se jim říká taky alfa částice. Druhou možností je beta rozpad, při které se vyzáří elektrony. Třetí možností je gamma rozpad. To gamma záření, připomínám, že je to záření, které je podobné světlu, ale s daleko vyšší energií a s kratší vlnovou délkou. No a teď ještě k tomu uranu. Ten ukazuje to, že každá ta radioaktivita má úplně jiné vlastnosti. Jedna proniká hodně materiálem, jiná proniká to záření tlustším materiálem, někdy i velice tlustými částmi. Ta alfa radioaktivita, ta alfa částice se zastaví velice tenoučkou vrstvou. A můžeme to dokumentovat i na tomto korbelu,
který je z takzvaného uranového skla, je obarvený, ta žlutá barva je dána uranem, uranem právě využitím uranu. A taky to ukazuje to, že vlastně to sklo, ve kterém je ten uran, tak stačí pohltit veškeré to záření, které se vyzařuje, takže ho můžu normálně mít v ruce, můžu z něho pít a nic se mi nestane. To nám ukazuje taky jednu z možností, jak se chránit před tím radioaktivním zářením nebo tou vyzařovaným zářením při té radioaktivitě. No a to je nějakou vrstvou materiálu. To bude docela důležité pro to, abychom se chránili třeba při tom letu na Mars. A teď se k tomu dostávám. Víme, jak už jsem říkal, že z toho vesmíru k nám přilétá to kosmické záření a pochopitelně to kosmické záření ozařuje tím víc, čím jsme dál od povrchu Země, čím méně nás chrání atmosféra, a nebo taky, to je druhá možnost ochrany, to je magnetické pole, které je okolo Země. Jestliže my se ale dostaneme mimo to magnetické pole a mimo tu atmosféru, tak jsme velice intenzivně ozařováni a to je právě to, čemu jsou vystaveni kosmonauté, kteří případně poletí na Mars, anebo v současné době třeba letí na Měsíc, anebo jsou na vesmírné stanici ISS. A je třeba říct, že to záření, to ozařování, kterému jsou vystaveni, není vůbec malé. Takže třeba my máme dneska docela dobré znalosti ze sond, o kterých povídal právě třeba Petr Brož, které letěly na Mars a byly na nich umístěny takové podobné dozimetry, které tady mám, a zjišťovali, jakou tu dávku by ti kosmonauté případně dostali, tak zjistili, že vlastně by dostali takové dávky, které jsou docela srovnatelné s tím, co dostali aspoň někteří hasiči, kteří se vypořádávali s nehodou v Černobylu nebo poměrně vysoké ozáření. Tam je ovšem třeba říct, že je strašně důležité, jestli to dostanou za dlouhou dobu, čili jestliže ti kosmonauté by tam letěli 1,5 roku zpátky, tak je to za 3 roky. A nebo to dostanou velice rychle, jako to dostali právě ti hasiči Černobyl. A je to něco podobného, jako když se vystavíte sluníčku, takže když budete chvilku třeba jen hodinu na jarním sluníčku, tak můžete dostat pěknou spáleninu a budete úplně červení. Naopak, když se stejný ozáření sluníčka rozloží na celý rok, tak budete bílí jako syrovátka. Je však třeba říct, že ti kosmonauté, nebo i ta sonda, nejsou ozařovaní jen při té cestě od Země k Marsu, ale jsou ozařovaní i na povrchu Marsu. To je dáno tím, a daleko víc než na Zemi, to je dáno tím, že Mars má daleko tenčí atmosféru a hlavně má velice slabé magnetické pole. My víme, jak to ozařování probíhá v průběhu roku, protože například vozítko Curiosity, které jezdí po Marsu, tak dokáže měřit právě i tu dávku, kterou by dostával případný kosmonaut na tom povrchu Marsu. A v tomhle případě i víme, že v průběhu roku a dokonce i v průběhu dne, podle toho, jak ta atmosféra Marsu dýchá, tak se mění i ta množství toho ozáření. Ale také víme, že když budou lidé na Marsu dlouhodobě, tak se budou muset nějakým způsobem před tím zářením chránit. A tady se dostáváme k tomu, jaká by mohla být ta ochrana. Já jsem říkal, že jednou z takových důležitých typů ochrany je, že budeme mít nějakou vrstvu materiálu, ale tam je třeba, aby ta vrstva materiálu byla dostatečně tlustá a zároveň byl to vhodný materiál. Ono se totiž může stát, a to jsme si povídali o tom, jak to kosmické záření dopadá do atmosféry, jak se tříští jádra v atmosféře a jak se tam produkují neutrony anebo produkují další radioaktivní jádra. Pokud tedy ta vrstva toho materiálu bude malá, tak naopak se může stát, že při tom tříštění těch jader, když tam bude to velice energetické záření z vesmíru procházet, tak se vyprodukuje daleko víc částic, než jich bylo na začátku a dokonce ti kosmonauté můžou být ozaření víc. Proto je třeba tyhle ty věci dělat velice pečlivě a proto se taky velice intenzivně studují. A tady bych se trochu pochlubil, protože naši kolegové, kteří pracují v našem ústavu,
tak se zabývají právě zkoumáním těch biologických dopadů toho záření a zároveň možnosti a způsoby ochrany. Oni fungují jako takový základní článek, který kontroluje a hlídá naše piloty, kteří taky lítají ve vyšších vrstvách atmosféry a jsou vystaveni více tomu záření, ale zároveň své přístroje mají i na kosmických sondách, a to jak ruských, tak amerických, takže naše dozimetry jsou třeba na stanici ISS a dokonce se předpokládá, že až poletí stanice Artemis, to jsou ty lodě, které v budoucnu budou i kosmonauty, převážet do blízkosti měsíce, takže v té první a asi nejen v té první by byly přístroje i našich kolegů. Ono dokonce se dělají takové, řekněme, simulace člověka, čili nějaké takové pany, kde se umisťují ty dozimetry, o kterých jsem vám tady povídal. A umisťují se tam taky další dozimetrické přístroje, které ukazují, jak přesně by byl ten kosmonaut při tom letu třeba na ten měsíc nebo při tom pobytu na ISS stanici, jak jsou vystaveni ti kosmonauté tomu záření. Takže tyhle ty výzkumy se dělají a ukazuje se, že ta cesta na Mars a i ten pobyt těch kosmonautů na Marsu je realizovatelný. V budoucnu, kdyby tam měli lidé žít déle, tak je třeba vypracovat i specifický typ architektury, čili musíme tam stavět, nejlepší by bylo se zahrabat hluboko pod zem a dostatečná vrstva materiálu by nás chránila před tím kosmickým zářením. Takže třeba na měsíci se uvažuje, že by se k tomu využívaly tunely, lávové tunely, které byly objeveny jako na měsíci, takže se hledají a předpokládá se, že tam by se třeba stověly uvnitř těch tunelů ty kosmické stanice, kde by byli případně ti kosmonauti. Takže v tomhle tom ohledu se zdá, že tahle ta překážka je realizovatelná, i když je třeba říct, že je tam několik ale. Já jsem říkal, že to kosmické záření přilétá do atmosféry. Odkud pochází to kosmické záření? Jedním zdrojem je sluníčko, slunce, a druhým zdrojem jsou vzdálené hvězdy nebo také takové jevy, jako jsou ty aktivní jádra galaxií, výbuchy supernov, kde je velmi energetické to záření. Slunce víme, že má svou aktivitu, která se mění v průběhu 12 let a v tomhle případě i ta emise toho kosmického záření se mění. Takže i ti kosmonauté jsou vystaveni různé intenzitě toho záření a víte, že na Slunci můžou probíhat erupce, můžou tam probíhat výrony toho kosmického záření a v tomhle případě je třeba ty kosmonauty uchránit a ta případná kosmická loď by měla mít i nějakou komoru, která by byla velice dobře pokrytá nějakou významnou vrstvou. Nejlépe třeba olova, které velice chrání před tím zářením gamma a elektrony a zároveň i od toho kosmického záření. A v tomhle případě jakoby se ti kosmonauté v průběhu té nějaké bouře, kosmické bouře nebo sluneční bouře, přesunuli do toho chráněného místa. Já jsem zmínil, že je možný využít jako tu radioaktivitu, radioaktivní jádra pro produkci energie. Je to možné opravdu čistě ty radioaktivní jádra, jestliže my budeme mít to radioaktivní jádro, ono se rozpadne, přitom se uvolní ty částice, třeba ten alfa rozpad, ty mají nějakou energii, čili uvolní se energie, která se předá té alfa částici a tomu jádru, ty se zastaví v materiálu a ta energie se přemění na teplo. Čili dostáváme teplo a víte, že teplo můžete přeměnit i na elektrickou energii. Může se použít termočlánek, může se použít turbína, tak jak se to dělá na elektrárně. Ohřejeme vodu, vytvoříme páru a budeme pohánět turbínu, nebo budeme ohřívat plyn a pohánět turbínu. Čili můžeme udělat něco, co se označuje jako radioizotopové zdroje. A tyhle ty radioizotopové zdroje jsou velice důležité právě třeba pro ten kosmický výzkum. Protože my máme řadu míst, kde nesvítí slunce. Když se třeba vypravila sonda
k Jupiteru, nebo vypravila sonda k Plutu, až k Plutu. Dneska víme, že New Horizons se dostal až za dráhu Pluta a zkoumá tělesa, až ty transplutická tělesa. Tak v tomhle tom případě je ta práce sondy umožněna jedině tím, že tam má právě ten radionuklidový zdroj, který produkuje energii, a tu energii můžeme přeměňovat na elektrickou energii a zajišťuje jednak ohřívání té sondy, a druhá věc, že zajišťuje to, aby měla dostatek elektrické energie pro svou práci. Ty radionuklidové zdroje se používají i na Marsu. Třeba to vozítko Curiosity, tak to je udělaný tak, že má ten radionuklidový zdroj taky pro výrobu elektřiny, čili zajišťuje elektrickou energii, a zajišťuje, má tam potom malé radionuklidové zdroje, které jí zajišťují teplo, aby přežila třeba tu marsovskou zimu. Předchozí vozítka, která tam byla, tak ty neměla radionuklidový zdroj pro produkci elektrické energie. Ty čistě využívala baterie, fotovoltaické baterie. To znamenalo, že v průběhu marsovské zimy, kdy to slunce nebo byla nějaká prašná bouře na Marsu, tak tyhle ty vozítka zaklapla ty fotovoltaické panely a usnula, spala. Ovšem v té době, v té marsovské zimě, klesá teplota na velmi nízké hodnoty. Kdyby ta vozítka neměla malé radionuklidové zdroje pro ohřev, tak by v podstatě ty nízké teploty zničily celou tu elektroniku a ty vozítka by nefungovala. Takže i tak tam musela mít radionuklidové zdroje. Čili ty radionuklidové zdroje jsou velice užitečnou pomůckou, a ta radioaktivita, k tomu, abychom mohli ten vesmír zkoumat. Druhou další možností je využít jaderné reaktory a případně i termojadernou fúzi, ale to případně pro další povídání. Takže na závěr bychom si trošičku zopakovali, co jsme se snažili tady povědět. Řekli jsme si o tom, že existují nestabilní jádra, které se rozpadají, existuje kosmické záření, což jsou částice, které přilétají ze vesmíru, a ty můžou ty radioaktivní jádra produkovat. Existují, já jsem tady říkal, o třech typech radioaktivního záření, teď na závěr vám přidám ještě některé další typy. Řekli jsme si, že existuje to alfa, beta, gamma. To byly ty první, které objevili fyzikové velice brzy po Henri Becquerelovi. Pak existuje i samovolné štěpení, kdy se jádro rozštěpí na dvě části a vyzáří ještě nějaké neutrony. Tohleto, tenhle ten typ radioaktivity je možný jenom pro velmi těžká jádra, a ty v přírodě neexistovala. Proto v tomto případě byly objeveny až daleko později, když uměli fyzikové vyrobit umělé radioaktivní prvky, a v tomhle případě mohli i tenhle ten typ radioaktivity zkoumat. Tím se trošičku dostávám k tomu, že bych si vás dovolil pozvat k nám, až pomine ta doba, která teď je, pozvat k nám do Ústavu jaderné fyziky, abyste se podívali na urychlovače, abyste se podívali na reaktory a mohli vidět, jakým způsobem se dají radioaktivní prvky produkovat uměle a jakým způsobem se dají využít třeba k medicíně, dají se využít třeba i pro výrobu energie. To víte, že jaderné reaktory se využívají pro výrobu energie a dají se využít i pro řadu aplikací. Nejen to datování, které taky děláme, o kterém jsem říkal, ten radioaktivní uhlík, ale i celá další řada aplikací.